Takže všechno je jenom o tom, jestli chcete vypleskat nebo nechcete vypleskat. Vy nebo kdo. Takže je to jenom o vašem temperamentu. Jak jste slyšeli, potom mají kreditka, takže si můžete zakoupit a jim. Servis! Čipta na ko! Chuj jest dzisiaj nie. Dzisiaj zasmutny na dzisiaj. Dobrze. Ale ładny będzie. Dylan, Bob Dylan. Shabby release. Wielkie dzięki. Naprawdę.
Scénou, tak určitě tady ty kapely podobné se možná tady objeví. Já teď zase vyhlásím nějakou tu čtvrthodinovou přestávku a ještě večer nekončí. Ještě opravdu bečka nedošla, jak se říká. Tak teď budeme mít takovou akustickou dvojku.